Serunko, si nesporně dospěla. To je objev. Dá se s tebou mluvit téměř o všem, kromě rozumných věcí samozřejmě. Ach, můj bože. Co je? Co už po mně zase chceš? Chci ti dát test. A tvoje základní nedůvěra mě hluboce zraňuje. Když ty si pohádkáš. A to vadí? Ale nevadí, ale... Jaké ale? No to jsem opravdu zvědav, jak je najdeš, ale... Několik. E, tak za prvé si mi tohle vyprávěl o Kodani docela zajímavě. Však v Kodani je taky zajímavé město. Přičem šmatka tvrdí, že si v Kodani nikdy nebyl. No vidíš. A už se z toho dá vytěžit jedna rada do života. Já nechci, abys mi radil do života. Ale to je velice cená rada. Nikdy svému životnímu partnerovi neprozrazuji, že jsi byla v Kodani. Já jsem nebyla v Kodani. Tak to taky neprozrazuji. Proč? No, za prvé, je to velice bujné město a těžko by se ti třeba odpovídalo na všelijaké otázky, jako co jsi tam dělala, s kým jsi tam byla, kdy to bylo, nebo i s kým jsi tam nebyla, kdy to nebylo. Tak byl jsi tam, nebo jsi tam nebyl? No nebyl. <laughs> Já jsem neměl tak moudrého rodiče, aby mi poradil, že Kodaň se musí zatloukat. Takže tvoje matka ví o mně bohužel všecko. včetně toho, že jsem nikdy v Kodani nebyl. Jenomže ty zas nemůžeš zapřít, že Kodaň ti byla do té doby naprosto lhostejná, zatímco teď by se tam moc ráda podívala. Já taky, nepochybuji. Jenomže člověk se potom cítí trochu hloupě, když přijde na to, že jsi to všecko vymyslel. Hloupě? Hloupě. No to je neslychané. Tak ty prosím tadyhle upřeš atomovému vědci s Nobelovou cenou za jaderný výzkum, upřeš tu Nobelovu cenu jenom proto, že v jádru atomu nikdy prokazatelně nebyl? Co to s tím má společného? Mluvíme o kodani a ty říkáš, že jsem pohádkář. Tak Andersen je nesporně pohádkář z Kodaně a ty bys mu, prosím, upřela, že může vyprávět o malé mořské víle jenom proto, že se s žádnou nikdy nepotkal? Protože malé mořské víly prokazatelně neexistují. <laughs> Když ty všecko umíš obrátit jak rukavičku. To není k smíchu. Hmm. Mě to uráží. Ty bys, prosím, dala přednost nějaké cestovní zprávě, přijel jsem do Kodaně na nádraží a na náměstí jsem si koupil boty. No dobře, tak už toho nech. Mně prostě jenom někdy připadá podezřelé, že u těch kluků, co s nima chodím, mě najednou napadne, tak tenhle by ti pohádky nevypravoval. No, mužti nejsou jenom na vyprávění pohádek. No to snad vím. Jsem dospělá, sám si to říkal, přesto mi někdy připadá podezřelé a tak dále a tak dále. No v tom případě je to přímo balzám. V tom případě jsem se nikoli marně vzdělával okodani a nyní připravil test. Proč? No proč se dělají testy? Protože mi to baví, ale protože si myslím, že to bude bavit tebe. Proč je to balzám? Lek na můj takzvaný Jokastin syndrom. Pojem ojdypovský komplex vynalezl Sigismund Freud. Jokastin syndrom jsem vymyslel já, ale známý je od jak živa. Všichni otcové jsou zděšení představou, že jejich krásná, chytrá holčička, celá po nich se z ničeho nic ocitne v drápech nějakého tupého mladíka v módním sáčku, co umí všeho všudy hrát trochu basketbal. To je Jokastin syndrom? To je Jokastin syndrom. Aha. Termín jsem vynalezl já. <laughs> A postižení tím syndromem si vůbec neumějí představit, že existují mladíci, co nemusí být tupí. No, dovedou si to představit jenom teoreticky. Já ovšem mám ještě strašlivější představu, nežli tupý basketbalista. A to? Že potkáš ošklivého, tupého mladíka, který ti bude barvitě vyprávět o Maršalově Souostroví, ačkoliv tam v životě nebyl. Tragická představa. Maminka si nikdy nestěžuje, ačkoliv jí se to stalo. Tvá matka je diskrétní žena s vkusem, která by svoje starosti nikdy nepřenášela na vlastní dítě. Tak. A teď ten test. To budu muset odpovídat na otázky. Ne, nic takového. Budeš jednoduše poslouchat jeden skutečný životopis. Otázky si položíme na konci a vůbec na ně nemusíš odpovídat. Ty jsi dokonce udělal poznámky? Není to jednoduchý životopis. Říkáš stručný? Telegrafický. Chce se po tobě jedině, aby zdávala pozor. Dávám pozor. Tak. Prvorozený ve slavném hraběcím domě. Měl moc velkou hlavu a rodičům se okamžitě nelíbil. Ti se ostatně nelíbili ani sami sobě. Měli ještě deset dětí, ale život trávili ve vzájemných soudech o majetek. Otec hrabě Mirabo, vážený spisovatel, vysoká jeho francouzská šlechta. Jsme prostě v lepší společnosti. To je nejlepší. Za 2015. 15. Madame Pompadour, Madame de Barry. Za 40 let vypukne revoluce. Takže to zas není takové štěstí narodit se jako šlechtic. Jenomže to nikdo ještě neví. Malý Honoré Gabriel Riquetti de Mirabeau roste mezi knihami. V 18. jde sloužit do zapadlé posádky. Slíbí manželství, dceři, velitele policie, nadělá dluhy, neví, co s tím, tak dezertuje. Nic neobvyklého u tehdejších mladých šlechticů. Neobvyklé je, že ho otec dá zavřít do pevnosti na ostrově Ré. Jak zavřít? No prostě zavřít. Z Ludvíka 15. jednoduché. Královský zatykač, zavřeli tě. Bez soudu, dokonce bez obvinění. Na dobu neurčitou. Jako až si na tebe zase vzpomenou. Všichni proti tomu psali buřická pojednání, otec Mira taky, ale u syna si tím zařízením posloužil. Jenomže ty rušíš můj test, ten předpokládá telegrafické zkratky. Já mlčím. Je uvězněn na ostrově Ré. Ano. ano. Velitelé věznic moc netouží po vznešených vězních, tak ten z ostrova Ré doporučí, aby ono šel radši bojovat proti povstalcům na Korzice. Mila jde, povýší tam na kapitána, zjistí, že povstalci mají pravdu. Nicméně povstání je poraženo a on se vrací na binion rodný zámek. Otec ho potřebuje ve svém sudičství s matkou. A matce se nový manželův spojenec nelíbí. Tak po něm jednoduše vystřelí. Matka? Z pistole. Žádné jako. Kulka ožehne vlasy. Tomu nevěřím. Nevěř. Jede s otcem do Paříže vyhádat něco v tom procesu. Oba nejdou pro slovo daleko, tak se nakonec u dvora pohádají s grekým a vracejí se na jich. O osm let starší Milenka se rozhodne, že si mladého Miraboa nejspíš udrží, když ho ožení. Najde mu bohatou a dokonce nikoli ošpivou nevěstu. Rodiče nevěsty nijak netouží po takovém zeti, takže Honore musí zinscenovat kompromitování vyvolené. A to se dělá jak? No to se jednoduše nechá kočár se znakem Mirabou stát celou noc u zadních vrat paláce nevěsty. Rodiče se skřípěním zubů povolují, svatba, mladí žijí na středověkém hradě Mirabo, narodí se syn. Veliké věno brzy rozházeno, Honore prodává rodinné památky rychvářům. Tomu otec musí zatrhnout. Královský příkaz. Mladí manželé jsou internováni v malém alpském městečku. A to museli? Králov příkaz. Ovšem, že se jim to nelíbí. Rozhoršený Onore začíná psát pojednání o despotizmu, značně protistátní spisek. Zatímco psal, jeho žena laškovala s místním velitelem mušketýrů. Hodně laškovaly. Dramatické scény, skandál urovnán, uražení všichni. To není moc výchovný příběh. Už si dospělá, ne? A uh, co ta o osm let starší Milenka? Ta už dávno opuštěna. Moc se chlubila, že její syn je jaksi do rodů Mirabon. No tak teď zas má parohy on. Tak, tak. Onoré se vykašle na internaci, ujede za sestrou, ke které se otec taky zachoval mizerně, provládí totiž za šílence. Takže sourozenci si notují. Sestra si ovšem opatřila milence. A tak ve třech podnikají divoké jízdy krajem, píší se o nich anonymní dopisy. Onoré, jako jejich autora stluče do krve nevinného, starého váženého šlechtice. Pak se ukáže, že anonymi psal sám sestřin manžel šílenec. Eh, už to začíná být nepřehledné. Já se nesnažím o přehlednost. Slučený šlechtic žádá soud, veřejnost pobouřena. Honoré posílá manželku i se synem na rodný zámek, jestli by se jim nepodařilo otce obměkčit. Čekává u dostavníku, jestli mu pošlou nějaké peníze, ale přijedou četníci a převezou ho na ostrov If. Nic než vězení na malém skalnatém ostrovku. Dima tam později umístí svého Monte Krista. Dodnes tam ukazují kopku, tady byl vězněn Mirabo. Dopisovat si smí jenom s manželkou. Trvá měsíce, než pochopí, že její medové dopisy jsou jenom klam že otec našel zalíbení ve snaše a že má teď na zámku binion nepřátelé dva. Snad tři? Ještě střílející matka? Hmm, ta už je dávno u rodičů a s otcem si posílají jenom žaloby. Takže ostrov Iv v Marsejském zálivu. Ale i v kriminále bývají ženy. Jedna vezme mužovi úspory, a vyrazí na pevninu s žádostí o pomoc k Mirabově sestře, no, k té, co má za muže šílence. Okradený bacharský důstojník píše na všechny strany, žádá zpátky, když už ne ženu, tak aspoň peníze. Na Binyonu se nejspíš polekají, že by Honoré s pomocí sestry mohl uprchnout a tak ho převezou do pevnosti žů, vysoko v Alpách, na švýcarských hranicích. Velitel věznice. Má ženu? Ne, nemá ženu. Ale je to liberál. Byly takové časy, že i velitelé věznic četli Ruso a Voltaire. Dokonce pouští vězně do nedalekého městečka, tam v něm najde zalíbení 70-letý šlechtic. Prostě lidé, když se s ním dostávali do styku, v něm občas našli zalíbení. Hlavně ženy. A to byl přitloustlý a podobaný od to někdy nevadí. Doufám, že tvé zkušenosti v tom směru nejsou moc veliké. <laughs> Zkrátka, ten stařec měl opravdu ženu, bylo jí 22 a jmenovala se Sofie. A onore se poprvé v životě zalekl. Vyhýbal se jí. Ale překonal to. Ovšem, že to překonal. A já si mám nejspíš všimnout, že teprv po mnoha láskách může přijít uleknutí. To je dobře, že jsi všimla, jenomže ztrácíme na té telegrafičnosti. Zkrátka, je náhle postižen láskou, a za chvíli to vědí všichni, kromě to se ví manžera. Až to bouchne. Bouchne něco úplně jiného. Bouchne, že na svých dovolených z kriminálu navštívil taky Švýcarsko. Liberální velitel pevnosti asi neví, že tam dal vytisknout svůj spisek proti králi. Jinak i čtenáři Voltera mají své meze, jinak by ho sotva pustil poslední rozloučit se. Vězeň se nevrátí. Uteče, skrývá se, ještě nějaké zápletky s rozlícenými Sofínými rodiči, nic u něho není jednoduché, nakonec uteče do Švýcar a s pomocí jeho sestry za ním uteče i Sofie. Eh. Pauza, musím se napít. Takže zase skandál. Nejenom skandál, teď už i soud. V nepřítomnosti odsouzení, ona k doživotí, ve starobinci prostitutek a on k trestu smrti. Do životí? Ha, že utekla od 70 letého manžela? Tak pravda je, že sebou vzala taky nějaké jeho peníze. A vidím, že trest smrti pro něho tě nijak neudivuje. Ale teď jsou v bezpečí, ne? No, hm, moc bezpečně se necítí. Odjíždějí do Amsterdamu, a tam žijou šťastně. Až do smrti. Až do chvíle. Kdy je vypátrají? Ona je zatčena, on náhodou může zmizet, ale nedokáže v tom Sofii nechat samotnou a přihlásí se sám na policii. Hm, asi jí měl vážně rád? Hmm, jsou o tom důkazy. Ji nedají k prostitutkám, jen do obyčejného chudobince, protože je těhotná. On zas je mirabo, takže ho nepopraví, ale zavřou ve věži ve Vensen. Píšou si a jejich milostné dopisy patří dodnes ke klasické francouzské literatuře. Ve věži zámku Vensen píše, čte, nenávidí svět a svět nenávidí jeho. Za tři roky se zlomí a napíše pokorný list na Bignon. Otec stárne, už není tak prchlivý, vymůže mu propuštění. Na se vrací, zdá se, zlomený muž. Brzy na to jede do chudobince za Sofii. Narodilo se jí děvčátko. Vzali jí je. A zemřelo. On to věděl? Věděl. Psali si přece. Našel ji přitloustlou, napůl slepou. Vidí se naposled. Ona pak brzo spáchá sebevraždu. A to mám brát jako varování? Ber to, jak chceš. Stalo se to. Jsou to dějiny. Je pořád odsouzen k smrti, takže je třeba obnovit proces. O soud se zajímá celá šlechtická Francie. A největší Mirabou v Talence poprvé projeví na veřejnosti. Je skvělý řečník. Přesvědčí soud, že je nevinen, a dokonce ten starý okradený chudák paroháč Sofín manžel musí zaplatit soudní výlohy. No, to snad je až nespravedlivý. No, to si právě myslí moc lidí, ale on teď zažaluje vlastní ženu, aby se k němu vrátila. Jde ovšem o majetek. Soud je slavný, jeho řeči skvělé, advokáta proti strany trefí v soudní zíni šlak. Honoré má souboj se současným milencem své ženy, poraní ho. I otec je na něj pišný. Podívejte, pravý Mirabo. Žena se k němu vrátí? Ne. Tenhle proces prohraje. A pak se na tři roky uklidí na vyslanectví do Pruska. Jede tam s ním ovšem o hodně mladší pravovláska. Jiný typ než Sofie. Intelektuálka. Honoré píše dějiny Pruska, které na rozdíl od milostných dopisů jsou pro literaturu úplně bezvýznamné. Vrací se do Francie, když se volí do Národního schromáždění. Uchází se o mandát za šlechtu, ale ti ho nezvolí, a tak kandiduje za lid, za třetí stav. Je zvolen, všichni pamatují, jak u sousedů bouřil proti šlechtě. A jede do Paříže a vstupuje do dějin. Je to on kdo řekne královu poslu, pane, který tu nemáte co pohledávat, vyřiďte těm, kdo vás poslali, že jsme tu z vůle lidu a že nás tu dostanou jen ozbrojenou mocí. Ta slova se teď učí na francouzských školách. Stalo se to tři neděle před 14. červencem, před dobytím Bastily. Ta slova vlastně zahájila velkou francouzskou revoluci. A on je jejím uznávaným vůdcem je na vrcholu slávy, je miláček mládeže, je skvělý řečník, je zahrnut láskou i květinami. Bývalý vězeň z ostrova Ré, z ostrova Iv, z pevnosti žů a z věže ve Vensen. To je celé, tatínku? To není celé, dcerunko. Aha, chybí tu nějaká ženská. Hm? Ženy nikdy nechybí, dokonce i ta jeho vlastní se náhle k němu chce vrátit, ale on má pořád pravovlásku, tu z Berlína. Ta ovšem po jakém si jeho dobrodružství uteče, on se pořád chystá do Londýna přivést ji zpátky, ale nemá čas. Je předsedou klubu Jakobínů, předseda národnímu schromáždění. Jeho hlas obžalovává královskou zvůli, Zní často a s obrovským ohlasem. Je na vrcholu slávy. Potom onemocní a zemře. To je moc náhlý konec životopisu. Není to konec. Pohzbí ho slavnostně do Panteonu. Paříž truchlý. Za půl druhého roku ta Paříž dobude tylerý a najde tam důkazy, že dlouhou dobu konspiroval s králem jak rozehnat národní schromáždění. Bral za to peníze a chtěl být královským ministrem. Paříž se rozlítí a jeho pozůstatky musí z Panteonu. Někteří říkají, že jeho kosti rozmetali po Paříži. Do Panteonu dali Marata. Ten tam taky nezůstal. Teď tam leží Napoleon. Ten zůstal. Ale ty údajně rozmetané kosti, to už je opravdu konec. A v čem je test? No tak jedna otázka se přímo nabízí. Nezdá se mi, že by se něco nabízelo. Žila bys radši klidně a šťastně. Nebo radši jako on. To se vážně ptáš? No tak, ne moc vážně. A co by si spřál ty? No tak, rodiče většinou pro dcery. Klid a štěstí. Ale to ty ne, to ty ne. Já ti řeknu, jak to je. Ty bys totiž sám chtěl být Mirabo. No tak, kosti rozmetané po Paříži by se mi možná líbily. Ale ani to ne. Já jsem bankovní úředník. A Mirabo by byl špatným bankovním úředníkem. To se jenom vyhýbáš odpovědi. Pravda je, že bych ti psal spíš vlnobytí, než, než tichou hladinu. Ale trochu se toho ovšem bojím. Bankovní úředníci jsou bojácní. A hlavně si myslíš, až půjdu s nějakým klukem na koncert, abych se ho prohlídla a řekla si, No, teda, žádný mirabo to není. Oh, to by byl moc dobrý výsledek testu, kdyby by si právě tohle. Jak se ten syndrom jmenuje? Jokastin. Vlastní vynález. Jenomže ten test má Cerunko ještě dvě daleko rafinovanější otázky. Říkal si, že nebudu muset na nic odpovídat. Já nechci odpovědi. Na ně není odpověď. Tak proč otázky? Protože jsou důležité. Kterou z těch žen z jeho života bys možná jenom na chvilku být chtěla, ale nesvedla bys to? Neměla bys na to? A kterou bys být nikdy nechtěla? A možná by se nedokázala sama sobě ubránit? Opakuj to? Ne. Však ono se ti podaří to zrekonstruovat, když budeš chtít. A neodpovídej si hned. Konec testu. Jo, a ještě jsem ti podal jednu chybnou informaci. Počkej, nemám teď myšlenky. Ale nesmíš zas brát i ty nejrafinovanější otázky tak vážně. Žádný test se nesmí brát vážně. No, to bys potom začala brát úplně vážně sebe samu. A to je. Moc šik má plocha cerunko. Ta chybná informace byla, že mořské víly neexistují. Malé mořské víly prokazatelně jsou.